Tam byla na chlusa, pak se díví, že to nechci. Já jim ani se nedělal. Ne, už to nechci. Ještě! Tak mi říkáš, že budu brečet. Veď. To zapaluje, ne. Hele. Ne. To je to, Nevadí, že dělám takový brajgo? Já myslím, že ještě není 10. Co to mám na té hlavě? A je to sakra! Na co? Čtvrt na 9, tak to sledu. Pojďme! Fotečku! Foto!